Dobrý den. Jmenuji se Adam Vážanský. Kdo jsem a co jsem, vám bohužel nemohu sdělit, ale jistě si to vygooglujete. Velice mě jako vysočansko-libeňského patriota oslovila anketa ODS 7 divů Česka. No, tam rozhodně nemůžeme chybět s naším kouzelným místem na Kolčavce, protože je to div sám o sobě. Neb tady by pivovar opravdu nikdo nečekal. A je to div, že ten pivovar žije. A já věřím, že získáme potřebné hlasy k tomu, aby se našich 7 divů, že to divuje mnohem víc, umístilo v této krásné a podnětné anketě. Naším dalším divem je pěna tak hustá, že udrží nůž. Tohle si ještě nepěl. Dalším divem je podlaha tak čistá, že se s ní můžete dokonce najíst. Divem je, že jsme konečně po všech bojích s hydrou byrokracie začali budovat naše lázně, kam převedeme teplou vodu. Teplá voda z Jadranu, to je to pravé, do pivovaru. Asi naším největším divem jsou naše těžké holky. Nemusíte jezdit do zahraničí, zůstaňte doma, celý svět kvůli ním přijede až sem. A asi největším divem je, že díky EET se máme dnes lépe než zítra, včera. Lehalinka se musím za Andrejem osobně. A největší div jsou ti lidé odsud, tady kolem mě.